Andrej Babiš, Ivan Bartoš, Petr Fiala. 3 nejžhavější kandidáti na příštího premiéra. Proti nim Kateřina Perknerová, reportérka Deníku. V 7 unikátních živých minisoubojích. Jen na Deník.cz. Dobrý den. Do voleb zbývá 15 dnů a premiérské debaty Deníku, které nemají v polistopadovém mediálním prostoru obdoby, finišují. U té 6. vás zdraví Kateřina Perknerová a její hosté. Jako vždy to jsou Ivan Bartoš, předseda Pirátů a lídr bloku Piráti a starostové. Dobrý den. Dobrý den. Petr Fiala, předseda ODS a lídr koalice Spolu. Dobrý den. Dobrý den. A vítám i Andreje Babiše, předsedu hnutí ANO. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, čím nejraději a nejčastěji jezdíte? Prosím, pan Bartoš. Tak já jezdím automobilem, protože cestuju po celé České republice, někdy vlakem a jinak do práce to mám kousek, takže metrem a tramvají. Pan Fiala? Já taky nejčastěji jezdím automobilem a jezdím jim rád, mě baví řízení, takže si jízdu užívám. To je samozřejmě v České republice to někdy složité, když člověk čeká a stojí a nejede, ale jinak autem jezdím rád. A pan Babiš? Já samozřejmě autem, vlakem a taky na kole. Teď vám položím stejnou otázku jako čtenářům Deníku, to znamená, kdyby při stejné ceně jste měli na výběr, dali byste přednost elektromobilu před autem na benzín nebo na naftu? Pan Bartoš? Já auto nevlastním a když jsem se díval i na cenové hladiny, kde teď jsou elektromobily, tak i bez těch dotací je to na leasing prakticky podobné jako ty modely se spalovacím motorem, takže elektromobil. A nebo hybrid. Předseda ODS? No, ono nezáleží jenom na ceně, ale i na tom, jaké ten automobil má v tuto chvíli funkce a možnosti. Pokud bych jezdil jenom z Brna na chalupu, tak bych určitě mohl mít elektromobil, ale pokud bych ho používal na cesty mezi Prahou a Brnem a další vzdálenosti, tak by to bylo za současné situace složité. A pan premiér? Já jsem konzervativní a myslím, že do těch klasických aut se investovalo tolik miliard, mají nízkou spotřebu a mají i nižší emise, takže elektroauto nemám. Pokud bych ho měl, tak bych ho používal jedině v rámci Prahy, ale na delší tratě určitě ne. Tak vidím, že v tom se shodujete s našimi čtenáři, z nichž zhruba 79-78% by dalo přednost autu se spalovacími motory. Češi jsou konzervativní, ale čím si tedy vysvětlujete, že světové automobilky jako Volkswagen, Toyota, Volvo sázejí na baterie? Pan Bartoš? Ten trend je dlouhodobý a my jsme měli možnost se setkat i s šéfy třeba Škodovky a ta změna prostě nastává. To auto je ekologičtější, i ta cena ve sériové výrobě se bude výrazně snižovat a ona to nebude jen elektromobilita, oni to budou třeba vodíkový pohon u autobusů či u dálkové dopravy a prostě ta změna nastane a já bych byl rád a možná to je i důvod, proč třeba i vaši čtenáři mají s tím problém, musíme budovat i tu patřičnou infrastrukturu. Podobně jako byla CNG, plynová auta jsou jenom někde, těch benzínových stanic není mnoho, skutečně ta auta elektrická a ta změna nastane v řádu desítky let, asi už i markantní, musí mít tu patřičnou infrastrukturu a Česká republika by do toho měla investovat. Pane Fialo, je to budoucnost pro české řidiče? Ta změna nastává, protože ty automobilky se proto rozhodly, ale co je tady úkol politiky? Úkol politiků je dbát na to, aby auto se nestalo nějakým nedosažitelným luxusem, bylo nadále dostupné. Já si myslím, že pokud ten vývoj probíhá ekonomicky, na základě ekonomického rozhodnutí, tak je to v pořádku. Ve chvíli, kdy se to začne urychlovat tím, že řekneme, že se zakáží auta se spalovacími motory,
tak je to špatné. Podívejte se, já se setkávám s lidmi, kteří se obávají o to, že nebudou mít na auto. A pro ně to není luxus nebo něco, co jim umožňuje zábavu nebo jet na víkend, ale pro řadu lidí je auto prostředek, kterým se dostanou do zaměstnání, jinak by ani nemohli pracovat. Tohle musíme mít na paměti a my nesmíme dovolit, aby kvůli ideologickým zákazům a příkazům se auto prostě pro většinu lidí stalo nedostupným luxusem. Možná i, než dám slovo panu Babišovi, tak i právě ta uhlíková stopa u současných elektromobilů není zrovna ideální. Těmi dráty měděnými musíme ta auta k nabíjecím stanicím nějak dopravit, tu elektřinu, takže je to komplikovaný, velký, zásadní problém. Pane Babiši? Ne, tak já souhlasím s panem předsedou Fialou a je potřeba říct, kdo si to vymyslel, ne automobilky, ty zelení fanatici v Evropském parlamentu. Ty tady si myslí, že my zachráníme celý svět, když budeme kupovat elektroauta a budeme pít papírovými brčky, že zachráníme celou planetu. My máme emise 9%. A co říká naše konkurence Čína? Ta slibuje, že od roku 2030 začnou snižovat a že v roku 2060 to taky udělají. Samozřejmě je to nesmysl. A teďka vidíme samozřejmě i ty dopady, protože hlavní problém náš všech jsou emisní povolenky. A to je dopad toho Green Dealu, který samozřejmě se bude ještě projednávat dlouze a já jsem přesvědčen, že se musí zásadně změnit. Takže Green Deal likviduje automobilky, my s tím návrhem pana Timmermanse, že vlastně se nebudou prodávat dokonce auta se spalovacími motory v roce 2035, to je jeho návrh. To my jsme na úrovni předsedů vlád a prezidentů nikdy neprojednávali, takže to se musí změnit a čeká nás těžká debata, respektive příští vláda to bude muset vlastně obhajovat a bojovat proti těmto nesmyslům, které jsou absurdní, protože my nemůžeme přece vnucovat lidem, jaké auto si mají koupit a zlikvidovat ty klasické auta, na které my jsme zvyklí. Pane Babiši, vy pochopitelně teď argumentujete zelenými fanatiky a ekoteroristy, kteří nám něco vnucují, ale já bych připomněla vaše slova stará 4 roky v knize O čem sním, když náhodou spím, jste pro elektromobilitu velice horoval. Říkal jste, že náměstek německého ministra hospodářství říká, že do roku 2030 už v Německu nebude ani jedno auto se spalovacími motory a že jinak tomu nebude ani v České republice, že to je ten správný trend a že dokonce česká vláda bude logicky dotovat výrobu elektromobilů, a to dokonce i pro každého občana. Tak proč ta změna názoru? Co se stalo za ty 4 roky? Člověk musí měnit názory z hlediska vývoje té situace, jaký je, takže zkrátka ano, je pravda, asi jsem to tam psal, ale zkrátka dneska ta situace je taková, že jsme si neuměli představit, že přijde Evropský parlament s takovými návrhy a ještě připravuje se norma Euro 7, která má mít zásadní negativní dopad na náš automobilový průmysl, na vlastně prodej aut, takže zkrátka mám na to úplně jiný názor, protože jsme si mysleli, že všichni budou následovat tenhle trend a všichni to nenásledují a ty dopady mají být na nás a proto samozřejmě mám tu pozici dneska, jakou mám. My jsme jako na Evropské radě nedomlouvali a nikdy jsme se o autách nebavili. To je návrh pana Timmermanse, já s tím jako nesouhlasím. My jsme na radě jenom domlouvali, že Evropa se zavázala na emise 55% do roku 2030. A my jsme hlavně bojovali za to, aby to nebyl závazek České republiky, ale je to průměr, to znamená, že... Tak my se, jestli dovolíte, ke Green Dealu ještě dostaneme, ale Piráti a Starostové mají ve svém programu podporu elektromobility. Chcete, aby tady jezdilo zhruba 1 milion aut s elektrickým motorem, vybudovat zhruba 80 000 nabíjecích stanic. Je to reálné, pane Bartoši?
Je to reálné, jsou na to i peníze jak z evropských zdrojů, tak samozřejmě ze soukromých zdrojů a ta infrastruktura je prostě zásadní. A mě trošku překvapilo, že pan premiér Babiš teď jako hovoří o nějakých ekofanaticích, ale když jako pod Green Deal se podepsal on, mě mrzí, že se nevyjednali třeba nějaká specifika pro Českou republiku. Možná teď je ten čas, je to lepší, než křičet do světa něco o tom, že změna klimatu neexistuje, nebo že je v pořádku, že Česká republika je snad 7. nejhorší do kvality ovzduší. S tím musíme dělat konkrétní kroky. A jak jsem řekl už na začátku, ta elektromobilita je jedna z větví. Ono to není buď a nebo. Zároveň chceme stavět ty vysokorychlostní tratě. To měl pan premiér také v té knížce, co mu teda asi napsal někdo jiný, protože tam třeba psal i to, že chce zakázat domácnostem topit pevnými palivy. Já to tady dokonce z té knížky mám, tak pojďme vytápění uhlí taky topnými oleji úplně zrušit. V roce 2035 to bude jen výjimka a většina měst a obcí ho na svém území úplně zakáže. Jako to asi nebylo realistické, co tam pan premiér psal, ale elektromobilita realistická je. Bavíme se o tom, že by v Čechách měla být gigafactory na ty baterie a bude to prostě jedna z možností. A i ten zákaz, o kterým se teda teď hovoří ve veřejném prostoru. Zákaz prodeje, nikoli výroby, ano. Ale že se nebudou nové vyrábět a je to stále k diskuzi. Pane Fialo, mě by zajímalo... Já bych rád reagoval. Pane premiére, tak prosím krátce, protože chci dát slovo panu Fialovi. Ještě jednou, my jsme nic nevyjednávali. My jsme vyjednali, že Česká republika nemá závazek snížit emise o 55%. To jsme vyjednali a vyjednali jsme obrovské peníze spolu s Poláky. To znamená, vyjednali jsme 150 miliard pro 9 zemí a máme ještě šanci vyjednat 250 miliard. O žádných autách jsme se nikdy nebavili. A pokud vy argumentujete nějakou knížkou, kterou jsem napsal v roce 2016, ano, před 5 lety, ta zkrátka ta situace se změnila, tak já nevím, proč zase řešíme nějaké moje knížky, bavme se o stávající situaci. No pane premiére, protože vy jste i letos napsal knihu a voliči se možná podle toho řídí. Ne. No, voliči nech si přečtou tu novou knížku. Není nic vyjednáno a Green Deal bude vyjednávat nová vláda. Tak já doufám, že s těmi Poláky vyjednáte aspoň tu záležitost kolem Turovu. Obrovské peníze z Poláky. Pane předsedo Fialo, Green Deal, zelený úděl pro Evropu, zelená dohoda, říkejme tomu, jak chceme. Evropští lídři se zavázali, že do roku 2050 bude evropský kontinent uhlíkově bezemisní. Česká vláda se k tomu v roce 2019 přihlásila, pak to v době covidu Andrej Babiš popíral, řekl, že takové nesmysly doufá Evropská komise nebude na nich trvat. Europoslanec a místopředseda ODS Alexandr Vondra ho v tom podporuje. Takže v tomto směru je ODS a ANO na jedné platformě? Tak to určitě není a my jsme kritizovali i to, že Česká republika bez jakýchkoliv výhod pro nás nakonec odsouhlasila Green Deal a ty základní parametry. Když se podíváte na Polsko, to si dokázalo vyjednat určité výjimky, nepovedlo se ani to, že by jádro byl čistý podporovaný zdroj energie, což je pro Českou republiku hrozně důležité. Musíme si uvědomit, že my jsme země, která potřebuje energii jak pro svůj průmysl, tak samozřejmě přijatelnou energii cenově přijatelnou energii pro občany. Nemáme dostatek přírodních zdrojů na to, abychom mohli všechno vyrábět z obnovitelných zdrojů a prostě potřebujeme jádro a je to pro nás vlastně životně důležité. A mě teď ani jako netrápí, co napsal pan premiér před 4 lety v nějaké knize, ale spíš co budeme dělat dál, že když se podíváte třeba na ceny energií, tak tam hrozí, že porostou tak, že pro řadu lidí to začne být opravdu vážný problém. Já si třeba myslím, že příští vláda se musí soustředit na ceny emisních povolenek. Když se podíváte na ten vývoj, tak emisní povolenka za tunu CO2 dneska stojí nějakých 59 €. Ještě v lednu to byla polovina. A to bude mít samozřejmě dopad na spoustu lidí. Takže na to se třeba soustředíme a intenzivním vyjednáváním musíme dosáhnout toho, aby ty ceny neletěly nahoru. A současně musíme udělat všechno proto, abychom si dokázali v tom energetickém mixu zachovat jádro. A já jenom upozorňuji všechny, že třeba ta debata o dostavbě Dukovan, to není nová energie, která nám přibude na budoucí spotřebu.
my nahrazujeme to, co budeme muset vypnout, takže to je pro nás naprosto životně důležité a je potřeba v tom pohnout, včetně notifikace v rámci Evropské unie. Čili to chce i aktivní evropskou politiku, abychom dokázali hájit naše zájmy a ceny energie neletěly někam do výšin, když si to lidé nebudou moci dovolit. Pane předsedo, jenom doplňuji, že ta cena za jednu emisní povolenku už je 61 €, skutečně to letí nahoru. A pane premiére, vy prosím nezapomeňte na moji otázku. Já bych rád reagoval na pana Fialu, protože zase mu dáváte větší prostor než mě. Ne. Když jste mluvil nejdéle, pane premiére. Já bych rád reagoval, protože vy samozřejmě asi nevíte, že emisní povolenky se obchodují na burze, že je to spekulace, že to musíme změnit, že musíme tomu zabránit. Ano, to říkal pan předseda Fiala. Ano. Za druhé, my jsme vyjednali výhodné pro Českou republiku, že nemáme závazek 55%. Vyjednali jsme velké peníze. Já jsem prosadil do závěru Evropské rady slovo jádro, slovo kůrovec a slovo plyn. Ano, měl jsem názorový střet s panem Vondrou a jsem dokázal, že to tak je. Takže my bojujeme za české zájmy a žádný Green Deal není dojednaný. Vy jste kandidáti na premiéra, takže pokud budete premiérem, tak můžete za to bojovat. Já za to bojuju, ano, a ty nesmysly, se kterými přišel Timmermans, zákaz aut a podobně, my s tím nesouhlasíme. A na úrovni předsedu vlád to nikdy nebyla téma. My jsme jednali důležité věci. Není pravda, že by Poláci měli výjimku. My jsme s Poláky bojovali společně a dostali jsme obrovské peníze. Polsko má otevřenou, je důležité říct, Polsko má otevřenou vyjednávací pozici. Nemá, není to pravda. Bude se to vyjednávat na radách na úrovni ministra životního prostředí, takže to tak není. Pane premiére, byla bych velice ráda, kdyby se dnes právě teď čtenáři a posluchači Deníku dověděli, zda vláda Andreje Babiše před volbami nebo po volbách ještě vypíše tendr na Dukovany, jak včera zaznělo z úst vašeho vicepremiéra Karla Havlíčka. Tady je titulek Práva dneska. Havlíček říká, na růst cen energií přispějeme lidem a firmám. Ano, přispějeme. Pane premiére, byl byste tak laskav? Žádný tender nebudeme vypisovat, prosím vás. Máme 16 dní do voleb. Ale ve vládě můžete být ještě dalších půl roku, takže na to čas by byl. A opozice by vás podpořila. My teďka máme starost o to, že ceny energií rostou. To řešíme, pan Havlíček chce navrhnout nějaké kompenzace a samozřejmě taky chceme lidem dát aspoň navýšení z hlediska inflace, takže to řešíme, ceny energií a základ jsou emisní povolenky, které jsou úplně mimo kontrolu celé Evropské unie a členských států. Co si vymyslela Evropská komise, tenhle nesmysl, to by se nemělo nechat jako spekulace, mělo by se to zafixovat a o tom chceme jednat s lídry. Čas nám běží, poslední slovo dnes Ivan Bartoš. Prosím. Energetická chudoba je reálný problém a vláda to neřeší. Téma Dukovan, vláda stále nechává otevřenou cestu Rosatomu, aby se do toho tendru vrátil. Nám se podařilo ho z tendru dostat Rusko a Čínu. A ty ceny energie, ať se lidi podívají, kolik je platí za energii. A ta silová elektřina je 50% té částky. Tady se platí za distribuci, jsou tam ty poplatky třeba za... Proč nezastavíte ruský plyn, pane Bartoš? Zkuste to. Zásadně je podívat se na energetický zákon. Podpořit komunitní řešení třeba teplá energie v obcích, skutečně liberalizovat ten trh. To je dlouhodobá věc, ale krátkodobě. Pojďme se bavit o tom, z čeho je složena cena, kterou platí jednotlivé domácnosti. Pojďme se na to podívat. To bude váš úkol pro příští volební období. Dnes už víc nestihneme, ale uvidíme se příští středu, výjimečně již v 8:30. A bude to poslední premiérská debata Deníku. Téma je logické, nemůže být jiné. Kdo bude premiérem České republiky a co by měl pro její občany udělat? Naschledanou. Naschledanou.